To byla taková krásná skladba, která se jmenuje Beautiful Day. A teď vám zahrajeme takovou písničku, kterou jsme nazvali Malé opičky, Little Monkeys. A chtěl bych ji věnovat všem dětem. Little
Zahrajeme takovou skladbičku, kterou máme hrozně s Borisem rádi. Já ji mám teda ještě radši, možná než on. On ji totiž napsal. A já bych chtěl věnovat Marcelce, ona ví, která. A jmenuje se Déjà Vu.
Boris Urbánek. A teď vám zahrajeme takovou písničku, kterou na desce nemáme, ale my si rádi hrajeme, protože my si rádi hrajeme. A tahleta písnička se jmenuje Come and Play, neboli Pojď si hrát. My jsme ji dokonce úspěšně hráli i v Německé demokratické republice pod názvem Kam und Spiel. Ale zgute, ale hlavně, ono, když se to potom hledá na internetu, tak to vyjde vždycky něco úplně jiného. Takže pojď si hrát. Nehledejte to, prosím vás, pojďte na internetu. Thank you.
Thank you. Děkujeme moc vám, velmi pěkně. A tenhle ten takový náš blok bychom ukončili skladbou, kterou napsal zase Boris. A jmenuje se Sex with me teda. Já jsem blbec, tyhle. Pardon. Jsou tady nějaké děti? Nejsou. Ach jo. V podstatě doslovný překlad by byl sex s tebou. Se mnou teda. Ne, počkej. Sex with me, sex se mnou, no ano. Jako je pán Bůh s vámi, sex. Takže... Thank you.
Jenny Kromplov starší, Jenny Kromplov mladší, Boris Urbánek, Michal Žáček, děkujem moc za pozvání. Děkuji, že jste vydrželi.